Nejúspěšnější ženou na mistrovství světa v běhu do vrchu byla Adéla Stránská, která doběhla čtvrtá a výraznou měrou tak přispěla také k týmové stříbrné medaili. Tak s jakými pocity jste se vrátila z Argentiny? No tak je to úplně skvělý, je to vlastně můj nejlepší výsledek, jsem úplně překvapená, že jsem běžela takhle dobře, podmínky, všechno mi to sedělo, trať se mi hrozně líbila, takže asi si myslím, že to bylo pro všechny docela velký překvapení, to čtvrtý místo. Jak probíhal samotný ten závod? Tak drželi jsme se s holkama docela vepředu, já jsem se to snažila rozběhnout spíš pomalej do toho kopce, takže nahoře jsem byla vlastně v půlce asi na 7. místě a v seběhu si vždycky docela věřím, takže tam jsem ještě 3 soupeřky předběhla a pak už jsem to jenom udržela do cíle. Stříbrná týmová medaile, jak vás potěšil ten týmový úspěch? Tak ten týmový úspěch si myslím, že vždycky potěší nejvíc. Vlastně už je to moje třetí týmová medaile a stříbrná teďka z mistrovství světa, tak já doufám, že to s holkama třeba příští rok ještě vylepšíme. Vy jste se letos prezentovala trochu i na dráze, také na silnici, tak kde jste nejvíce doma? Určitě v těch kopcích. Děkuju moc a gratuluju. Děkuju.